Další množinový vztah, který si zaslouží samostatné video, je rovnost množin. Rovnost množin je velice intuitivní pojem. My, si, my bychom byli schopni sami si odvodit, co to znamená, pokud jsou si dvě množiny rovny. Dvě množiny jsou si rovny, pokud mají stejný počet stejných prvků. Nic těžkého. Tedy pokud mám nějaké dvě množiny, tak se kouknu na jejich prvky, pokud těch prvků je stejně a pokud jsou všechny prvky stejné, pak jsou nutně dvě množiny rovné jsou si rovny. To je všechno v pohodě, všechno funguje tak jak bychom čekali. Jediný důvod, proč tomu dáváme samostatné video, je, že si chceme vysvětlit, co to znamená rovnost množin, co se týče výrokové logiky a co se týče přesné definice. Tedy dvě množiny A a B jsou si rovny. A teďka. Teďka použiju dvě množiny A a B jsou si rovny právě tehdy, když platí, že množina A je pod množinou množiny B a zároveň množina B je pod množinou množiny A. Tohle je přesná matematická definice rovnosti množin. Vidíme, že aby si byli rovny, tak musíme připouš připouštět neostrou inkluzi, tedy neostrou podmnožinu. Tu podmnožinu, která připouští i rovnost. Ale přesně definujeme rovnost dvou množin takto, že jedna je podmnožinou množiny druhé a ta druhá je podmnožinou té množiny první. Takhle přesně i dokazujeme v matematice, až budeme později hovořit o složitějších množinových vztahech. Vztazích, což nebude v tomto videu na množiny. Bude to někdy později u vysokoškolského videa na množiny. Ale až budeme hovořit o množinových vztazích, budeme právě hovořit o důkazu rovnosti množin pomocí těchto podmnožin. Tohle je tedy přesná definice rovnosti dvou množin. Dvě množiny jsou si rovny, pokud je jedna množina pod množinou druhé a ta druhá pod množinou té první. Ukažme si příklad. Mějme množinu A, která má prvky. Mínus 2, minus 1, 1 a 2. A poté mějme množinu B zadanou charakteristickou vlastností, kde jsou to všechna celá čísla a ta čísla dělí číslo 2. Tohle je znak dělí. Takhle je to možná rozlišit. Tohle je jakože charakteristická vlastnost a tohle je znak, že dělí. Jsou tyhle dvě množiny rovny nebo nejsou? No, my můžeme tu druhou množinu vzít a přepsat ji na výčet prvků. Všechny celočíselné dělitelé čísla 2. Tak minus dvojka dělí dvojku, minus jednička dělí dvojku, jednička dělí dvojku, dvojka dělí dvojku a to je všechno. A voilà, teď si můžu všimnout, že mají stejný počet stejných prvků, minus dva minus 2 je stejný, minus jedna je stejný, jedna je stejný, i prvek 2 je stejný. Mají tedy stejné prvky, všechny prvky jsou do páru, jsou naprosto totožné, takže můžeme jednoduše usoudit, že množina A se rovná množině B. A to je výsledek. Tedy vidíme, že rovnost dvou množin poznáme naprosto jednoduše. Jednoduše si přepíšeme na výčet prvků, porovnáme ty prvky a pak poznáme, jestli si ty množiny rovny jsou nebo nejsou. Ale my jsme si chtěli uvést tu pravou definici. Tedy pokud si všimnete, tak v tomhle případě určitě platí, že A je pod množiny B, jelikož všechny prvky množiny B jsou v množině, všechny prvky množiny A jsou v množině B, připouštíme i tu rovnost, a ta rovnost právě nastala. Stejně tak, i všechny prvky množiny B jsou v prvky množiny A, a rovnost nastala. Z tohohle můžeme právě usoudit, že platí ta rovnost. Tohle je přesně definice, kterou jsme ověřili na, tyhle, na tenhle konkrétní příklad, a tedy můžeme jednoduše usoudit, že množiny A i B jsou sirovné. Tohle, tahle definice, uznávám, pro nás nebude mít žádný extra velký význam, co se týče středoškolského chápání množin. My to nevyužijeme. Pokud se nás někdo zeptá na střední škole, Jestli jsou ty množiny, jestli jsou si rovny, tak jednoduše koukneme si na ty prvky dovnitř, porovnáme ty prvky a pak jsme schopni prohlásit, jestli si rovny jsou nebo nejsou. Tedy tahle definice pro nás na střední škole nebude zajímavá. Ale já ji uvádím jednak, aby bylo všech korektní, druhak, abyste si zase zvykli na výrokovou, na výrokovou logiku a do třetice, abyste přesně věděli, jaký je jaká definic, je definice a budeme se o to opírat, až budeme hovořit o množinové množinové teorii vysokoškolské, tedy později. Ale z tohohle videa středoškoláci by si měli odníst to, že dvě množiny jsou si rovny, pokud mají stejný počet stejných prvků, což poznáme přesně tímhle způsobem, jak jsme viděli na konkrétním příkladu.